Hezký večer u nedělní Sportky. Prázdniny jsou před námi a možná si někteří z vás děláte hlavu s tím, jak letos vyrazíte na dovolenou. Co takhle vzít celou rodinu a vyrazit za novými zážitky v novém voze? Ve Sportce totiž stále hrajeme o nové Fabie. Hra jde do finále a zbývá posledních 6 vozů. Pan Jiří, který byl hostem ve středeční Sportce, si svou výhru na Karlovarsku užívá. A také prozradil všem, kteří by ho rádi následovali, aby sázeli. A také čekali, že to dobře dopadne. Já vám přeji, aby vám to skutečně dobře dopadlo právě dnes, ale nečekejte dlouho, protože poslední příležitost vyhrát Fabii tady budete mít už tento pátek, 26. června, a to v mimořádné Sportce. Abyste byli ve hře, je potřeba mít vsazen plný tiket. Ve studiu je přítomen státní dozor a notář. A čekáme na první vylosované číslo, které pro někoho z vás bude i výherním. A je to 17. Dále 36. 21. června losujeme i 38. 24. 33. Dalším číslem v pořadí 1. A už to máme i dodatkové číslo prvního tahu 20. Hra pokračuje druhým tahem. A než vylosujeme čísla, tak prozradím i výši dnešního super jackpotu. Hrajete o částku 190 milionů 600 tisíc korun. Chvíle napětí. A už to máme první číslo. Jaké to je? 22. Dále 1. 28. Zapsat si můžete i 34, 44, 48 a dodatkové číslo je 10. Čeká nás už jen hra šance. A jedno jediné šestimístné číslo, které rozhodne o vaší případné výhře. Samozřejmě bude-li se shodovat s vaší sázenkou. ...622 391. Tady už je tabulka předpokládaných výher. Všem, kterým se dařilo, blahopřeji. Určitě si zkontrolujte i svůj 18-místní kód, zdali jste nevyhráli Fabii. Poslední příležitost budete mít v pátek.